Ne, já... to se začíná. Musíš se koukat na mě? Ne, nemusím. Ty vole, pojď. No, jsi nachystaný? Nejste. Já se uvolním, ale nemoc, abych... No, pojď. To nepustil, pojď. Já do zápas Šumperku se nepovedlo, prohráli... Znovu. Já jsem viděl, že tady bylo hodinka. Tak co si myslíš? Já si nemyslím nic. Tady. Můžem. Já do... Malu, tak, tak ty to vidíš. Tak už. Tak já jdu. Tak už. Můžem. Počkej. Na to zvládnem dneska ještě, no. Já myslím, že určitě. Ty jsi nadějnej. Tak určitě. Počkej, to píš dál od něj. Zvládně já mám dobrou náladu. Já chci být blízko. Měl. On dobře voní dneska, víš. Ježišmarja. Dobrý, tak jsme se rozsekali ještě, než jsme začali vůbec. Můžeme, nevadí, tak. Jdu. Fakt dobře voní. Co to je? Nivea? Nivea. Nepoužívám. Nepoužívám. Ne. Můžem. Máš jako přírodní pak takový dobrý, jo? Tak jo, už jsme to prohráli už. Můžem. Já do zápas Šumperku jste prohráli 2-1. Já nevím. Když on mi říká to, co já vím, ne? Já do Žáza. Já to 17krát řeknu době. Dobře, on se odbourá a já to na posledný. Když on už je v klidu, tak to řeknu době. Máš to natočené? Jo, ty. Ne, ho tam. Pojďme blíž, ceduli. Ale ne blízko k sobě, jo? Abys... Ano. Dobře, tak tady. 2-1 jste prohráli. Já vím. Jo? Já do zápas v Šumperku jste prohráli 2-1, jak jste ho viděl? Jak jsem to viděl? Tak jo. Já fakt nemůžu dneska, to nedáme. Ale dáme. Pojď, uklidíme se. Jiřa tě čeká doma, tak si pojď. Tak jo. Co si dělal? Tohle mi se stříhej, to chci jim vidět. Ježišmáre, tak 10 minut jsme tady, ne? Asi. No. Dneska je to náročné. Ale fakt jsem nic neměl. Já ti to věřím. Tak, jedem. Jak jsem to viděl, že? Já do Šumperku jste... Tak pojď. Já do Šumperku jste prohráli 2-1. Jaký to byl zápas? Ty jsi tak vážnej u toho. Vidějí, dneska to neuděláme. Ale uděláme. Teď pojď. A to jsem neměl ještě takový základ nikdy v životě. Pojď. Tak jo, jdeme. Raz, dva, tři. Já do Šumperku jste prohráli 2-1. Jaký to byl zápas? Byl to náročný zápas. My jsme se dobře připravili na to. Bohužel jsme neproměnili nějaké šance. Náročný zápas. No. Z jedné strany na druhou. První třetinu jsme byli trošku takový bez pohybu, bych řekl. Bohužel, no, dostali jsme 2 góly, zase jsme o jeden míň dali, takže sahali jsme ze začátku po bodech, pak to bylo vyrovnané, ale říkám, no, dali o 2 góly víc a bylo to vyrovnané a dobré utkání. Ta atmosféra tam je docela divoká. Já nevím, no, cíl byl jasný, držet se zezadu pořádně do obrany a nám se to aj celkem dařilo, ale bohužel
On se tady celou dobu tlemí. Pojď ještě jednou, já už jsem připraven. Jardo, zápas v Šumperku jste ztratili poměrem 2-1. Jaký to byl zápas? Byl to náročný zápas, jak bývá zvykem v Šumperku, tak plný zimák, docela bourila se tam, no, výborně, raz, dva, tři, už jdem domů a na oběd. Tak jo, ještě jednou. Jardo, v Šumperku jste prohráli 2-1, jaký to byl zápas? Zápas to byl náročný. Co se týče stavu, tak víme, jak to dopadlo a já to píči nevím, co tomu mám říct. To je hrozný. Jardo, v Šumperku se prohrálo 2-1, jaký to byl zápas? To už nesmíval. Hele, to je nejtěžší rozhovor s mým dosavadným životě, protože jako... Hlavně byla dobrá atmosféra. Jste se trefil po druhé v sezóně, vypadalo to jako povedená rána od modré. No, vypadalo a prý to tak aj bylo. Já to ze svého pohledu nikdy tak nevidím. Mě to přilítne, nebo si to nějak srovnám a pošlu to tam. A kluci říkali, že to byla dobrá střela. Já to vidím jenom tak, že se to zastaví v síti potom, když ho teda dám. Jak se mi to včera konečně povedlo, že jo. Takže uvidíme, no. Víc takových situací, kdyby bylo, tak bych se vůbec nezlobil. Je pro vás dobře, že na tu porážku můžete rychle zapomenout, že hrajete vlastně hned ve středu doma? Tak to stopni a to jdeme ještě znovu.